There's a man bleeding profusely from the head. Team notified. PDW on a PO suspect. 1121 down Cassie. Air unit has 30 seconds. Additional victims continue. Jak nechá a ja půjdu do světa carara, tam si budu namlouvat ti hezká děvčata. Když nevěří, jak nechá a já půjdu do světa carara, tam si budu namlouvat ti hezká děvčata. Namluvil jsem si já holku, slouží na fáře. Já tam za ní nesmím chodit skrze faráře. Já tam za ní chodívám